Vážení spoluobčané, ráda bych vám popřála hezké Vánoce a krásný rok 2019, který začne za pár dnů. Pevně věřím, že ho strávíte s lidmi, které máte rádi a že ho hlavně prožijete ve zdraví. Rok 2018 byl minimálně na české politické scéně poměrně hektický, ale rok 2019 bude určitě hektický na té scéně evropské, protože nás čekají volby do Evropského parlamentu. A já pevně věřím a doufám, že vás přesvědčíme, že nenechat to tak znamená jít k volbám a volit kandidáty za KSČM. A také pevně věřím, že zároveň budeme mít mnoho možností se s vámi potkat, debatovat náš program a především to, co byste si od svých zástupců v Evropském parlamentu představovali. Protože to pro nás bylo, je a bude to nejdůležitější. Víme, za koho v Evropském parlamentu jsme. Jsme hrdí Češi v Evropském parlamentu a hodláme v tom dále pokračovat. My svůj boj nevzdáváme, my ho bojujeme za vás.